Táta byl totálně opilej. Ale chtěl řídit. A já ho nechal. A pak sjel ze silnice a narazil do stromu. Já přežil. On ne. Čím to je, že ten z nás, kdo chce žít nejvíc a kdo si nejvíc zaslouží žít, zemře. A ti, co si zaslouží umřít, žijou dál. Jaký je v tom smysl? Plánujeme si budoucnost, jako bychom řídili svůj osud sami. Zatímco jsme jenom pasažíři. Míříme tam, kam nás on veze. Zítra se nechceš vzbudit, ale pozítří může být dobře. Může to být nejlepší den tvýho života a o to nechceš přijít. Jsme si život nepředstavovali, ale takový už život je. Není vítěz nebo poražený, buď se ráno probudíš nebo ne, a když nenajdeš způsob, jak se sebou žít, přestaňte se trápit tím, co neovlivníte. Žijte trochu. Bůh se jen tak nepředvádí. Musí to mít důvod. Bůh ti dal druhou šanci. Nikdy nezapomenu, že nehledě na to, jak moc to bolí, nebo jak hluboko padáte. Nikdy nepřestanete bojovat. Měl bys vyrazit do světa a žít naplno. Tak nemrhej darem, který ti byl dán.